No, poslat. Omlouvám se, ale tohle video bude po druhý. Mně se tu ukázalo nedostatek místa, promiňte. Ale je to tak. Ale hlavně dávejte prosím lajky. A odběr taky, prosím. Jestli se tam nedá, nebo nechcete dávat, to se tam nedávejte. Je to jedno, jestli to tam bude nebo ne.